Tak seděl jsem, až vzešla lůny záš, i mou, i lepky té, bledší činila tvář, a jako příkrovu bělost její rozsáhlá po dole, po lesích, po horách vdál se táhla. Časem se zdaleka žežhulčino volání ještě vdol rozléhá, časem již sova stůně, z vůkolních dvorů zní psů, vítí i štěkání, v kol suchoparem je koření, libá vůně, pahorkem paných jsou slzičky skvětající. Tajemné světlo je v jezera dálném lůně a mušky svítivé, co hvězdy létající kol kola, blisknavé uhře si kola vedou, časem si některá zase tři v lepku bledou, v brzku zas odletí. Co slza padající. I v smutném zraku mém dvě vřelé slzy stály, co jiskry v jezeru po mé si tváři hrály. Neb můj též krásný věk, dětinství mého věk, daleko odnesl divoký času vztek. Daleko jeho sen, umrlý jako stín, obraz co bílých měst, u vody stopen klín, tak ti jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jméno jich pradávných bojů hluk, dávná severní zář. Vyhaslé světlo sní, zborčené harfy tón, strhané struny zvuk, zašlého věku děj, umřelé hvězdy svit, zašlé bludice pout, mrtvé milenky cit. Zapomenutý hrob věčnosti skleslý byt, vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas, mrtvé labutě zpěv, ztracený lidstva ráj. To dětinský můj věk, nynější ale čas jinožství mého, je co tato báseň máj, večerní jako máj, ve lůně pustých skal. Na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal. Vidíš-li poutníka, an dlouhou lučinou spěchá ku cíli, než červánky pohynou? Tohoto poutníka již zrak neuzří tvůj, jak zajde za onou v obzoru skalinou, nikdy, ach, nikdy. To budoucí život můj. Kdo srdci takému útěchy jaké dá, bez konce láska je, zklamánať láska má. Je pozdní večer, první máj, večerní máj, je lásky čas, hrdličin zve ku lásce hlas. Hinku vylene jarmilo.